První paprsky úsvitu se otřely o střechy velkého města a proměnili bledý kámen na zlato. Vzduch byl nehybný a jedinými zvuky, které se donesly až k vysokým zahradním terasám na východní straně citadely, byl slabý chorál ranních ptáků a tlumený ševel hemžícího se města pod nimi. Xinzhao seděl s překříženýma nohama na kamenném stupínku a ruce měl opřené o své kopí, které mu leželo v klíně. Zíral dolů přes nižší patra zahrad, přes Cimbuří a přes celé hlavní město Demácie, kam si dodáli. Sledovat, jak slunce vychází nad jeho osvojenou vlastí, ho obvykle uklidňovalo. Ale dnes ne. Jeho plášť byl ožehnutý a zbrocený krví. Jeho zbroj promáčknutá a poškrábaná. Prameny jeho vlasů, prokvetlých železitou šedí, mu divoce splývaly přes tvář, neboť se mu vymanily z drdolu. Za normálních okolností by se už býval vykoupal a smyl ze sebe pot, krev a pach ohně. Býval by poslal svou zbroj bojovým kovářům na opravu a sehnal by si nový plášť. Na vzhledu záleželo, obzvláště u demácijského senešala. Ale tohle nebyly normální okolnosti ani zdaleka. Král byl mrtev. Byl to ten nejváženější muž, kterého kdy Xinzhao poznal. Miloval ho a uznával nade vše. Zapřísáhl se, že ho bude chránit. A přesto u něj Xinzhao nebyl, když ho potřeboval nejvíc. Zhluboka se nadechl, až ho to bolelo. Tíha jeho selhání hrozila, že ho rozdrtí. Včerejší povstání mágů překvapilo celé město. Xinzhao utrpěl zranění v následných bitvách, když se snažil probojovat zpět k paláci. Ale teď nic necítil. Seděl tady sám už celé hodiny. Chlad z kamenné podlahy se mu vsakoval do kostí a pomalu ho obklopoval háv žalu a ostudy a viny. Palácové stráže, ty, které nepřišly o život během útoku, ho nechali na pospas jeho trápení a vyhýbali se vrstveným zahradám, kde v tichosti seděl už několik temných hodin. Xinzhao byl za toto malé milosrdenství vděčný. Nevěděl, jestli se dokáže vyrovnat s výčitkami v jejich očích. Konečně se k němu dostalo slunce, jako světlo soudu, a svou září ho donutilo přimhouřit oči. Zhluboka si povzdechl a obrnil se. Donutil se vstát a naposledy se rozhlédl po městě, které miloval, a po zahradě, která mu až dosud vždy přinášela útěchu. Pak se otočil a vykročil zpátky k paláci. Před mnoha lety složil slib. Nyní ho hodlal dodržet. Xinzhao, prázdný a jako bez života, se cítil jako přízrak, který strašil na místě svého skonu. Smrt by bývala byla lepší. Padnout při ochraně svého vladaře by alespoň bylo ctihodné. Toulal se chodbami paláce, které najednou působily chladně a neživě. Sluhové, které potkal, nemluvili. Ploužili se kolem něj v šokovaném tichu a s vypoulenýma očima. Stráže, kolem kterých prošel, měli truchlivý výraz. Salutovali mu, ale on se díval do země. Nezasloužil si jejich uznání. Nakonec stanul před zavřenými dveřmi. Natáhl ruku, aby zaklepal, ale zastavil se. Třásla se mu ruka? Proklel svou slabost a rázně zabušil na pevný dub. Pak se postavil do pozoru a spodek svého kopí ostře zabodl do země. Ten zvuk se ozýval celou chodbou. Na dlouhý, táhlý okamžik zůstal bez hnutí. Zíral na dveře a čekal, až se otevřou. Zpoza rohu přišla dvojice hlídkujících palácových stráží a za břinkotu zbrojí pochodovala kolem něj. Hanba mu nepovolila, aby se na ně podíval. Dveře však stále zůstávaly zavřené. Domnívám se, že vrchní maršálka korunní stráže je v severní části, řekl jeden ze strážných. Dohlíží na zvýšené zabezpečení. Xinzhao si sám pro sebe povzdechl, ale zaskřípal zuby a poděkoval strážci kývnutím hlavy. Můj pane, řekl druhý strážce, nikdo vám nedává vinu za... Děkuji, vojáku.
přerušil ho Xinzhao. Nestál o jejich lítost. Dvojice zasalutovala a pokračovala v cestě. Xinzhao se otočil a vykročil chodbou ve směru, odkud stráže přišli. K severnímu křídlu paláce. To, že vrchní maršálka Tiana z korunní stráže nebyla ve své kanceláři, mu situaci nijak neulehčilo. Jeho záležitost to akorát protahovalo. Prošel sálem, ve kterém visely vlaječky a prapory, a pod jedním z nich se krátce zastavil. Byla to standarta, na které byl v modrém poli vyobrazen meč Demácie s bílými křídly. Utkala jí zesnulá králova matka se svými služebnými, a i když skoro třetinu vlajky zničil požár, bylo to dílo nesmírné krásy a umělecké kvality. Padla v bitvě o kopec Slanohrod, ale sám král Jarvan vedl útok, aby ji získal zpět, a Xinzhao mu tehdy stál po boku. Probojovali se stovkami freljordských berserkrů, oděných v kůži, aby se k ní dostali. A byl to právě Xinzhao, kdo ji pozvedl vysoko nad hlavu, i když její výšivky olizovaly plameny. Pohled na znovu dobitou standartu tehdy zvrátil průběh boje. Vlil do Demácíců novou sílu a zajistil nepravděpodobné vítězství. Po jejím bezpečném návratu do paláce jí Jarvan odmítal dát vyspravit. Chtěl, aby si každý, kdo se na ní podívá, vzpomněl na její minulost. Xinzhao prošel kolem malé místnosti. Odlehlé knihovny v málo používaném rohu paláce, kde král rád trávil své večery. Bylo to místo, kterému skýtalo únik před všetečnými sluhy a šlechtici. Xinzhao zde s králem trávil spoustu dlouhých nocí, kdy upíjeli medové víno s likérem a probírali podrobnější názory na strategii, politiku a vzdálené vzpomínky na své mládí. Jarvan byl na veřejnosti vždy tím stoickým, přísným vůdcem. Ale tady, ve své soukromé svatyni, zejména v ranních hodinách, kdy už jim toho v poháru mnoho nezbývalo, se smál, až mu po tváři tekly slzy. A zapáleně mluvil o svých nadějích a snech, které měl pro svého syna. Xinzháem projela nová vlna bolesti, když si uvědomil, že už nikdy neuslyší svého přítele se smát. Aniž by si toho Xinzhao všiml, ocitl se u cvičných síní. Za posledních 20 let tady dost možná strávil víc času než kdekoliv jinde. Tohle byl jeho pravý domov, kde se nejvíc cítil sám sebou. Zde strávil bezpočet hodin výcvikem a cvičnými souboji s králem. Právě tady, ke králově velkému pobavení a potěšení, jeho syn přijal Xinzhá do rodiny. Tady Xinzhá učil mladého prince, jak bojovat s kopím a píkou. Tady ho utěšoval, utíral mu slzy a pomáhal mu zpátky na nohy, když upadl. Tady se s ním smál a tleskal jeho úspěchům. Myšlenka na prince ho udeřila jako meč do břicha. Xinzhao sice včera přišel o svého nejdražšího přítele, ale mladý Jarvan přišel o svého otce. O svou matku přišel už při porodu. Nyní byl sám. S těžkým srdcem se Xinzhao přiměl pokračovat v cestě, ale zastavil ho povědomý zvuk. Údery otupěnou čepelí do dřeva. Někdo cvičil. Xinzháovo čelo se zamračilo. Kdesi hluboko v útrobách mu zesílil pocit nechutenství, když proklouzl těžkými dveřmi dovnitř. Zpočátku neviděl, kdo tam je. Oblouky a sloupy kolem stěny klenuté místnosti tu osobu zakrývaly. Kolem něj se hlasitě ozývaly údery meče. Když obešel zhluk sloupů, konečně spatřil prince, jak seká do dřevěné cvičné loutky těžkým železným cvičným mečem. Byl celý spocený a hruď se mu dmula námahou. Na tváři měl výraz plný úzkosti a divoce na loutku útočil. Xinzhao se zastavil ve stínech a pohled na mladého prince, tak raněného, ho bolel. Zoufale chtěl jít k němu, utěšit ho a pomoct mu v tom příšerném okamžiku, neboť princ a jeho otec pro něj byli tou největší rodinou, kterou kdy měl. Ale proč by ho tady princ chtěl? Byl královou osobní stráží a přesto žil, zatímco král byl mrtev. Na váhavost
nebyl Xinzhao zvyklý a ani se mu ten pocit nikterak nezamlouval. Nikdy o sobě nezapochyboval ani v noxijských arénách jménem Masovace. Zavrtěl hlavou a otočil se k odchodu. Strýčku? Xinzhao si nadával do hlupáků za to, že neodešel okamžitě. Nebyli pokrevní příbuzní, samozřejmě, ale princ mu začal říkat strýčku krátce poté, co Xinzhao před 20 lety vstoupil do králových služeb. Jarvan byl tehdy ještě chlapec a nikdo ho neopravoval. Král se tomu zpočátku smál, ale postupem let začal být Xinzhao královské rodině tak blízký jako pokrevní příbuzný a na králova syna dohlížel, jako by byl jeho vlastní. Pomalu se otočil. Jarvan už nebyl chlapec. Byl vyšší než Xinzhao. Oči měl zarudlé a kolem nich byly znát tmavé kruhy. Xinzhao hádal, že nebyl jediný, kdo se ten den nevyspal. Můj princi, řekl. Poklekl a sklonil hlavu. Jarvan nic neříkal. Jen tam tak stál, díval se na Xinzhaa a stěžka dýchal. Omlouvám se, řekl Xinzhao s hlavou stále skloněnou. Za to vyrušení, nebo za to, že si nezachránil mého otce, když ho zavraždili? Xinzhao vzhlédl. Jarvan se na něj mračil a v ruce stále třímal těžký cvičný meč. Neměl žádnou dobrou odpověď, která by vystihovala vše, co cítil. Zklamal jsem ho, řekl konečně. A zklamal jsem sebe. Jarvan ještě chvilku stál na místě, načež se otočil a vykročil k jednomu z mnoha stojanů se zbraněmi, které byly rozmístěny po místnosti. Vstaň, nařídil Jarvan. Když tak Xinzhao učinil, princ mu hodil meč. Reflexivně ho chytil levačkou, neboť v pravé ruce stále ještě držel své kopí. Byla to další cvičná zbraň, těžká a otupená. Pak na něj Jarvan silným máchnutím zaútočil. Xinzhao před úderem uskočil. Můj pane, podle mě to není, začal, ale jeho slova přerušil další Jarvanův výpad, který mu mířil na hruď. Xinzhao ho odrazil stranou ratištěm svého kopí a ustoupil. Můj princi, řekl, ale Jarvan opět zaútočil, ještě zuřivěji než předtím. Tentokrát musel odrazit 2 údery, jeden vysoký a druhý nízký. Jarvan sice používal cvičnou čepel, ale kdyby tyto údery zasáhly, zlomily by mu kost. Xinzhao byl nucen se bránit. První úder odrazil úkrokem do strany a skoseným kopím, ten druhý čepelí svého vlastního meče. Z toho nárazu mu brněla paže. Kde jsi byl? Zavrčel Jarvan a obcházel ho. Xinzhao sklonil zbraně. Tak takhle to chceš, řekl tiše. Ano, odvětil Jarvan, ve kterém kypěl vztek. Meč držel ve smrtícím sevření. Xinzhao si povzdechl. Okamžik, řekl a odnesl své kopí na stojan. Jarvan na něj čekal. Ruka mu střídavě svírala a zase pouštěla jílec meče. Jakmile se Xinzhao vrátil do prostřed místnosti, Jarvan zaútočil. Útočil zběsile a sípal námahou. Jeho údery byly pramálo elegantní, ale zuřivost mu dodávala na síle. Xinzhao jeho údery odrážel a využíval Jarvanovu sílu proti němu, neboť si nepřál střetnout se s jeho údery napřímo. Kdykoliv jindy by prince za takto špatný boj pokáral. Myslel jen na útok a vystavoval se reakcím a protiúderům. Ale Xinzhao nechtěl přerušovat princův oprávněný hněv. Ani nechtěl využívat mezer v jeho obraně. Pokud ho princ potřeboval zmátit do krve, ať si... Kde jsi byl? Cedil Jarvan mezi údery. Tohle jsem měl udělat už dávno, řekl král, aniž by vzhlédl od stolu, u kterého psal dopis. Každé smočení brka bylo naštvané bodnutí do kalamáře. Psal rychlými, zuřivými tahy. Vidět královi emoce takhle na povrchu bylo vzácné. Můj pane, nadhodil Xinzhao. Tolik jsme se upínali k tomu, čeho se bojíme, prohlásil král a stále ještě nezvedl zrak. Ačkoliv na chvíli ustal ve svém naštvaném psaní.
Byli jsme hlupáci. Já byl hlupák. Tím, že jsme se snažili chránit, jsme stvořili přesně toho nepřítele, před kterým jsme se chtěli chránit. Xinzhao vykryl těžký úder, namířený proti jeho krku. Síla úderu ho donutila o krok ustoupit. Nemáš mi k tomu co říct? Dožadoval se Jarvan. Měl jsem být u tvého otce. To není odpověď, vyštěkl Jarvan. Prudce se otočil a odhodil svůj meč stranou. Místností se odrážel ostrý zvuk jeho dopadu. Xinzhao na okamžik doufal, že už se princ vybil. Ale ten si z jednoho ze stojanů vzal jinou zbraň. Drakobije. Nyní princ namířil píku na něj, s tvrdým a neochvějným výrazem. Dojdi si pro kopí, řekl. Nemáš zbroj, namítal Xinzhao. Cvičné zbraně dokázaly snadnost přelámat končetiny, ale i to nejmenší, špatně načasované parírování s bojovou čepelí mohlo být smrtící. To je mi jedno, řekl Jarvan. Xinzhao sklonil hlavu. Ohnul se, aby zvedl Jarvanův odhozený cvičný meč a opatrně ho umístil na stojan, spolu s tím svým. Neochotně a s těžkým srdcem si vzal své kopí a přešel zpět do otevřeného prostoru uprostřed sálu. Jarvan beze slova zaútočil. Nejsem si jistý, jestli chápu, můj pane, řekl Xinzhao. Král se pozastavil a poprvé od Xinzhaova příchodu se na něj podíval. V tomto okamžiku vypadal náhle zestárlý. Na čele měl hluboké vrásky a vlasy i vousy už mu dávno zešedivěly. Ani jeden z nich už nebyl mladý muž. Je to moje vina, řekl král Jarvan. Nesoustředěnýma očima zíral do prázdného prostoru. Umožnil jsem jim získat příliš velkou moc. Nikdy se mi to nezamlouvalo, ale jejich argumenty byly přesvědčivé a navíc se za ně postavila rada. Nyní vidím, že jsem udělal chybu, když jsem ignoroval vlastní úsudek. Tímto dopisem přikazuji lovcům mágů, aby přestali se zatýkáním. Jarvan mrštným švihem natáhl drakobije ke Xinzhaovi. Délka ratiště legendární zbraně se téměř zdvojnásobila a její smrtící čepele s oslepující rychlostí sekaly po Xinzhaově krku. Senešal se zhoupl na stranu, odrazil smrtící úder kruhovou otočkou svého kopí a dával pozor, aby čepele nezahákovaly jeho vlastní zbraň. Ani v brutálních soutěžích masovace Xinzhao nikdy neviděl zbraň, jakou byl drakobij. Pravda byla taková, že tajemství toho, jak s ní bojovat, se ztratilo za vlády prvních králů Demácie a v neskušených rukou byla stejně tak smrtící pro svého majitele, jako pro jeho nepřítele. Proto byla po celá staletí sotva něčím víc než ceremoniálním předmětem. Symbolem vládnoucí rodiny. Když však byl princ ještě malý chlapec, snil o tom, že s ní bude bojovat. Stejně jako staří hrdinové, které obdivoval. A tak Xinzhao slíbil, že ho bude učit, až bude připravený. Jarvan skočil kupředu a úderem ostrým jako kosa máchl píkou k zemi. Xinzhao ho odrazil na stranu, ale princ okamžitě navázal úderem z otočky, který ho minul o pouhých pár palců. Ostrý hrot mu málem roztrhl hrdlo. Jarvan se nedržel zpátky. Než však Xinzhao mohl mladého prince naučit, jak se zbraní zachází, musel jí mistrně ovládnout sám. S královým svolením začal cvičit, aby se naučil její tajemství. Byla to dokonalá zbraň, překvapivě lehká a dokonale vyvážená. Vyrobil ji mistr na vrcholu svých schopností. Tato píka, vykovaná slavným kovářem Orlonem, když byla Demácie ještě mladá, byla uctívanou demácijskou ikonou, jakož i symbolem její slávy, stejně jako její mohutné bílé hradby či královská koruna. Byla vyrobena, aby porazila velkou mrazivou dračici Maelstrom a její potomky, kteří kdysi dávno sužovali rané osadníky Demácie a už dlouho sloužila jako symbol královského rodu. Xinzhao s ní cvičil celé roky, každý den před svítáním. Teprve tehdy, když měl pocit, že ji chápe dostatečně dobře,
Začal učit 12letého prince, jak se používá. Jarvan chroptěl námahou a vrhal se na Xinzaa. Senešal myslel jen na obranu. Mírně ustupoval a neustále vnímal svoje okolí. Jeho kopí se před ním míhalo a odráželo píku ze zamýšleného směru pokaždé, když se proti němu vrhlo. Mladý princ se už učil používat meče, kopí a pěsti. A také intelektuálnější umění, vojenské dějepravy a řečnictví. Bylo to v den jeho 16. narozenin, kdy mu jeho otec Drakobije konečně předal. Cvičil tvrdě a na své cestě k mistrovství se sám nesčetněkrát zranil, ale nakonec se zbraní bojoval tak, jako by byla jeho součástí. Jarvan na Xinzaa svými zuřivými údery tvrdě naléhal. Nenechával Senešala vydechnout, neboť každý útok plynule přecházel v další. Z nepodařeného výpadu se stal rozmáchlý sek zhora, který se pak proměnil ve dvojici sečných oblouků. První nízký sek přes trup, druhý přes hrdlo. Xinzao se všem vyhnul. Tělo se mu houpalo ze strany na stranu a jeho kopí odráželo každý úder stranou. Nicméně i když byl Jarvan Xinzaovým dlouholetým studentem, byl mladší a silnější a díky vysokému vzrůstu měl větší dosah. Už to nebyl jen nemotorný uchazeč. Byl zocelený bojem a výcvikem. Jarvan, nyní s Drakobijem, dokázal zacházet výrazně snáze než on sám. Jarvan na něj nemilosrdně dotíral a nutil ho ustupovat s každým krokem. Xinzao musel vynaložit veškeré své úsilí, aby vyvázl bez úhony, ale dlouho to tak zůstat nemohlo. Král sklopil zrak a pročítal si svůj dopis. Nahlas si povzdechl. Kdybych k tomu býval, našel odvahu už dřív. Možná by se té dnešní katastrofě dalo předejít, řekl. Podepsal dopis, načež vedle svého jména nalil rozehřátý královský modrý vosk a otiskl do něj svou osobní pečeť. Foukl na ní, pak dopis podržel ve vzduchu a mírně s ním zatřepal, aby vosk rychleji ochladil. Král, spokojený se zaschlým voskem, stočil dopis do ruličky, načež ho vložil do válcovitého obalu ze sušené bílé kůže. Předal ho svému Senešalovi. Xinzao sotva uhnul zlověstnému seknutí, když na něj poslední chvíli natočil obličej. Ozubené čepele Drakobije se mu svezly po líci, z níž vytryskla krev. Poprvé od okamžiku, kdy začali, si Xinzao říkal, jestli se ho princ skutečně snaží zabít. Zemřít rukou syna muže, kterého nedokázal ochránit, v tom byla jistá rovnováha. Jarvan odhodil Xinzaovo kopí stranou spodní částí Drakobije a rychle se otočil, takže jeho zbraň udělala těsný oblouk a šla Xinzaovi po krku. Byl to dokonale provedený chvat, který prince naučil sám Xinzao. Jarvanova práce nohou při přípravě tohoto úderu byla dokonalá a počáteční zásah jeho zbraně byl veden právě tak silně, aby ji odrazil stranou. Ale ne tak silně, aby se tím zpomalil poslední úder. I tak by ho Senešal býval mohl zablokovat. Bylo by to těsné, ale věřil, že se mu díky své rychlosti, i když byl tak unavený, podaří zajistit, aby úder nezasáhl. A přesto se o to nijak nepokusil. Jeho vůle bojovat byla pryč. Velice mírně zvedl svou bradu, aby byl úder přesný. Čepele Drakobije se sykotem blížily. Rána byla zasazena rychle, schopně a silně. Bývala by zajela hluboko a skoro okamžitě by ho zabila. Smrtící úder se zastavil, jakmile se dotkl Xinzaova hrdla. Z nějž vyhrklo pár krvavých korálků, ale nic víc. Proč neřekneš, kde jsi byl? Zvolal Jarvan. Xinzao polkl. Po krku mu stékl pramínek horké krve. Protože to je moje vina, řekl. Měl jsem tam být. Jarvan ještě okamžik držel čepel na Xinzaově hrdle a pak ustoupil. Náhle působil schradle, jako by z něj veškerý oheň a vztek vyprchali a nechali zde jen truchlícího, ztraceného syna. Takže můj otec
tě někam poslal, řekl. A ty mu nechceš dávat za vinu svou nepřítomnost. Xinzhao nic neříkal. Mám pravdu, že ano? Zeptal se Jarvan. Xinzhao si povzdechl a sklopil zrak. Xinzhao byl i nadále tichý a nehybný. Upíral zrak na dopis, který před ním král držel, ale nenatáhl se pro něj. Král pozvedl obočí a Xinzhao ho konečně přijal. Přeješ si, abych ho předal poslovi, můj pane? Zeptal se. Ne, opáčil Jarvan. Jeho doručení svěřím pouze tobě, příteli. Xinzhao zachmuřeně přikývl a připnul si dopis k opasku. Pro koho je? Pro hlavu řádu lovců mágů, řekl král. Vstyčil prst. Ne pro jednoho z jeho poskoků, přímo pro něj. Xinzhao sklonil hlavu. Stane se. Jakmile bude v ulicích klid a zjistíme, kam se poděl ten uprchlý vězeň. Ne, řekl král. Chci, abys vyrazil hned. Dokázal být tak tvrdohlavý, řekl Jarvan a zatřásl hlavou. Jakmile si vzal něco do hlavy, nikdo to nezměnil. Měl jsem tam být, řekl Xinzhao chabě. Jarvan si promnul oči. A neuposlechnout králův rozkaz? Ne, to se ti nepodobá, strýčku, řekl Jarvan. Co po tobě chtěl udělat? Xinzhao se zamračil. Moje místo je po tvém boku, můj pane, řekl. Nechtěl bych odejít z paláce. Ne dnes. Chci, abys tuto zprávu doručil dřív, než se to ještě zhorší, opáčil král. Je nezbytně důležité, aby se lovci mágů stáhli dřív, než se situace vyhrotí. Zašlo to už dost daleko. Můj pane, podle mě není rozumné, abych... Začal Xinzhao, ale král ho ostře přerušil. Tohle není žádost senešale. Tento výnos doručíš. Hned. Donést dopis, řekl Jarvan ploše. Proto tě odvelel od svého boku? Xinzhao přikývl a Jarvan se hořce zasmál. To je celý on, řekl. Vždycky myslel na záležitosti státu. Víš, že zmeškal můj obřad meče v den mých 14. narozenin kvůli schůzi štítové rady. Kvůli schůzi o daních. Vzpomínám si, řekl Xinzhao. Hádám, že si ten dopis doručil. Ne, zavrtěl hlavou Xinzhao. Otočili jsme se, jakmile jsem uslyšel zvony. Vrátil jsem se do paláce, jak rychle to jen šlo. A na ulicích narazil na potíže, jak to tak vypadá. Poukázal Jarvan na jeho otlučený vzhled. Nic, s čím bych si neporadil. Mágové? Zeptal se Jarvan. Xinzhao přikývl. A další, kteří se spojili s tím vrahem. Měli jsme je všechny popravit, zasyčel Jarvan. Xinzhao se na prince vyděšeně podíval. Ještě nikdy ho neslyšel mluvit tak jízlivě. Pravda, věděl, že prince vždy znepokojovalo, jak se Demacie chovala ke svým mágům. Ale to bylo předtím. Nevěřím, že by na to měl tvůj otec stejný názor, řekl Xinzhao odměřeným hlasem. A oni ho zabili, odsekl Jarvan. Xinzhao na to neměl co užitečného říct. A tak mlčel. Ten náhlý oheň v Jarvanovi uhasl takřka okamžitě. Oči se mu zalily slzami, i když se tomu snažil bránit. Já nevím, co mám dělat, řekl. V tom okamžiku to byl opět chlapec. Vyděšený a sám. Xinzhao vykročil k němu. Upustil své kopí a vzal Jarvana do náruče. Pevně ho objal. Jarvan se pak rozplakal. Zhluboka vzlikal, až se mu třáslo celé tělo. A dosud neprolité slzy nyní volně tekly i po Xinzhaově tváři. Ještě pár okamžiků stáli v obětí, spojeni společnou ztrátou, a pak od sebe ustoupili.
Xinzhao se otočil, aby zvedl své padlé kopí. Čímž dal oběma chvilku na to, aby se sebrali. Než se otočil zpět, Jarvan ze sebe zhodil propocenou košili a natahoval si dlouhou, bílou lněnou tuniku, na které byl vyšitý modře okřídlený meč. Už teď vypadal vyrovnaněji. Teď budeš dělat to, pro co ses narodil, řekl Xinzhao. Budeš vůdce. Nemyslím si, že jsem připravený, řekl Jarvan. To si nemyslí nikdo. Aspoň ne ti dobří. Ale ty budeš se mnou, strýčku. Budeš mi pomáhat. Xinzhaovo srdce sevřel chlad. Je mi líto, ale to nebude možné, řekl. Xinzhao byl vnitřně rozervaný. Přísahal králi Jarvanovi a za 20 let služby se nikdy nevzepřel jedinému jeho rozkazu. Moje místo je tady, můj pane, abych tě chránil, řekl. Král Jarvan si promnul oči. Najednou vypadal unaveně. Máš povinnost vůči Demácii, řekl král. Ty jsi král, řekl Xinzhao. To ty jsi Demácie. Demácie je větší než nějaký král, vyštěkl Jarvan. Tohle není námět k diskuzi, je to rozkaz. Xinzhaův vnitřní smysl pro nebezpečí křičel, ale jeho oddanost službě ho utišila. Pak to udělám, řekl. Uklonil se, otočil a vyšel z místnosti. Kdysi dávno jsem dal slib, řekl Xinzhao. Pakliže tvůj otec kdy dojde k nějaké úhoně, můj život propadá. A kolikrát si mému otci život zachránil, řekl Jarvan, náhle příkře. V oné chvíli v Xinzhaových očích vypadal velmi silně jako jeho otec. Osobně jsem byl svědkem toho, jak si to udělal nejméně 3krát. A vím, že se to stalo vícekrát. Xinzhao se zamračil. Má čest je můj život, řekl. Nedokázal bych žít s hanbou pramenící z toho, že jsem nedodržel své slovo. Komu si tuto přísahu složil? Vrchní maršálce Tianě z korunní stráže. Jarvan se zamračil. Když si vstoupil do služeb mého krále, zapřísáhl se s Demácii, nebo ne? Řekl. Samozřejmě. Tvůj slib si skládal Demácii. Ne mému otci, ani nikomu jinému. Tvoje služba Demácii je nade vše. Xinzhao zíral na prince. Je tak podobný svému otci. Ale co vrchní maršálka? S Tianou to vyřídím, řekl Jarvan. Právě teď potřebuji, abys vykonával svou službu. Xinzhao vydechl, aniž by si všiml, že dosud zadržoval dech. Budeš sloužit jako můj senešal, stejně jako si sloužil mému otci? Zeptal se Jarvan. Xinzhao zamrkal. Ještě před několika okamžiky si byl jistý, že ho Jarvan chtěl popravit. A neměl pocit, že by to bylo nespravedlivé. Váhal. Emoce se v něm bouřily. Jeho mysl byla v šoku. Xinzhao, strýčku, řekl Jarvan. Naše království tě potřebuje. Já tě potřebuju. Uděláš to kvůli mně? Pomalu jako by čekal, že si to Jarvan každou chvíli rozmyslí, Xinzhao poklekl. Bylo by mi ctí, můj králi. Jarvan šel s Xinzhaem do horních částí paláce, směrem k místnosti, kde se scházela rada. Čekali tam rádci jeho otce. Ne, jeho rádci, opravil se Xinzhao. Všude byli vojáci. Ten nejelitnější batalion Demácie, neohrožená garda, byl povolán, aby doplnil palácové stráže. Stáli u každých dveří, bdělí a ukáznění. Jarvan měl přísný výraz a královský postoj. Pouze Xinzhao byl svědkem toho výlevu emocí dole ve výcvikové místnosti. Nyní, před palácovými sluhy, šlechtici a strážemi, se dokonale ovládal. To je dobře, pomyslel si Xinzhao.
Lidé Demácie ho potřebují vidět silného. Každý, kolem nějž prošli, poklekl a sklonil hlavu. Rázným krokem šli dál. Jarvan se zastavil před velkými dveřmi poradní místnosti. Jedna věc, strýčku, obrátil se na Xinzaa. Můj pane, ten dopis, který chtěl můj otec doručit, řekl. Co se s ním stalo? Mám ho tady, řekl Xinzao. Uvolnil ho z opasku a předal kožený obal králi. Jarvan si ho vzal, otevřel obal a rozbalil uvnitř schovaný pergamen. Oči mu těkaly sem a tam, zatímco četl slova svého otce. Xinzao si všiml, jak Jarvanův výraz stuhl. Pak dopis oběma rukama zmačkal. Jako by někomu kroutil krkem a vrátil ho zpět. Znič ho, řekl Jarvan. Xinzao na něj šokovaně zíral. Ale Jarvan už se otáčel pryč. Kývl strážím stojícím po obou stranách a dveře poradní místnosti se otevřely. Ti, kteří seděli u dlouhého stolu uvnitř, povstali jako jeden muž a pak se hluboce uklonili. Ve zdobeném krbu u jižní stěny praskaly plameny. U stolu bylo několik prázdných míst. Král nebyl jediný, kdo při včerejším útoku padl. Xinzao tam zůstal omráčeně stát, se zmačkaným dopisem, zatímco Jarvan přešel do čela stolu. Ohlédl se zpět na Xinzaa, který pořád stál ve dveřích. Senešale, nadhodil Jarvan. Xinzao zamrkal. Po Jarvanově pravici na něj vrchní maršálka Tiana z korunní stráže upírala svůj nebezpečně chladný pohled. Po Jarvanově druhé straně se stejně ledovým pohledem byl Tianin manžel, zamýšlený příjemce králova dopisu. Hlava řádu lovců mágů. Xinzao se díval z jednoho na druhého a pak se pohledem vrátil k Jarvanovi, který tázavě pozvedl obočí. Bez dalšího otálení vešel Xinzao do místnosti a hodil dopis do plamenů. Pak zaujal své místo za svým vladařem. Doufal, že žádná z těch hlubokých starostí, které náhle pocítil, z něj nebyla patrná. Nuže, začneme, řekl Jarvan.